Takže čau lidi, já vás zdravím u našeho prvního videa z tohoto nového kanálu. Je to první video, úvodní video a jsem tu společně s Melounkem. Čau. Na tomto kanálu bychom chtěli natáčet různé hry, což je třeba League of Legends, Shakes and Fidget, Call of Duty, ale i taky jiné hry. Takže tady vidíte, že je to náš kanál, tuto fotku ještě určitě vyřešíme. To jsme tam dali jenom rychle, tak aby jsme vám takhle to tady ukázali. Vidíte, zatím to nic nemáme, všechno jsme vychytali. No takže budeme točit z takových her. Dneska možná vyjde ještě video z LOLka, ale to nevíme jistě. A já Možná už u oba dva budeme ho točit, protože já už jsem se ho taky stáhnul. On už se ho taky stáhnul a teď předávám slovo Melonkovi, aby nám řekl, co bude točit také on. Tak já tady mám hry, jako třeba Starbound, jestli všichni znáte, teď je to nově. Je to podobné jako Terrarie, mně se to teda osobně líbí víc. Pak tady mám Sport, to jsou takový... No, je to taková kravinka, ale je to celkem dobrý. Pak tady mám SimCity, z toho taky můžu natáčet. Pak tady mám League of Legends, jak už řekl Čechy. S tím to budeme natáčet asi nejspíš jenom spolu, protože v jednom člověku je to takový dementní, nebo s někým jiným, ještě s hostem. Pak tu mám Payday 2 už rozehranou, tak to bych vám ukázal nějaký mise, jsme mohli hrát. Určitě taky Čechy si ji chce stáhnout. Pak tu mám Need for Speed, Hot Pursuit. Most Wanted jsem si zatím nestáhnul, ani to nějak neplánuju. No, pak tady mám Game Dead Tycoon, tak to tam vytvářím hry, taky to můžeme si zahrát. A pak tu mám takový různý hry zadarmo, takový multiplayerový, takový jako nic moc. Už to nehraju, to jsem hrál dřív, no. Dobrý, takže děkuji ti, Melounku. A tu už budeme ukončovat video, ale ještě bych vám chtěl říct, že určitě nám napište, jestli byste chtěli, aby jsme vám třeba ukázali, jak se třeba pracuje s Photoshopem, nebo jak třeba tutoriály, jak si založit YouTube kanál, nebo jestli třeba nevíte, jak se založí Skype, nebo prostě různé věci. A do popisku toho videa vám také dáme naše Skypy a Steam možná, jestli bude Melounek chtít. Jo, určitě, a ještě bych chtěl zmínit, že já budu vydávat na tenhle kanál tak 2 až 3 videa týdně. Jo, takže slyšeli jste to, já možná něco takového podobného, ale pokud prostě bude čas, tak bude čas a pokud nebude, tak prostě nebude. No jasně, ale chtěl bych něco aspoň udržovat, nějaký ten limit. Vždycky ode mě se aspoň jednoho toho videa dočkáte. Takže když tak uděláme informační video, že jsme prostě, že teď nemáme čas a takhle, jo. Takže já se tímto už rozloučím. Takže čau. Čau.